Dobrý den. My bychom vám rádi představili náš komunikační projekt. Na tom projektu se nás podílelo 5. Moje jméno je Pavla Holá, pak to byla Míša Hronková, David Mimra, Katka Svobodová a Martin Novák. Vybrali jsme si projekt komunikační strategie pro značku Dow Egberts. Čím jsme se zabývali? Produktem jako takovým, jejím positioningem, cílema kampaně, cílovou skupinou, vůbec jaké sdělení chceme v rámci té komunikační kampaně dát, pak samozřejmě komunikačníma kanálama, kterýma to sdělení budeme pouštět do světa. Samozřejmě jsme neopomněli časový harmonogram, vyhodnocení kampaně, rozpočet a v podstatě představení našeho týmu na závěr. Jaká je současná situace mleté kávy Dow Egberts? Ta káva je na našem českém trhu již od roku 1992, ale v posledních letech nedostávala vůbec žádnou podporu. V podstatě vyplývá z dat společnosti Nielsen, která dělá audit maloobchodního trhu, že její podíl na trhu se pohybuje kolem 10% a je stabilní. Nicméně, zároveň vyplývá z dalších dat společnosti GfK, že značka má velmi vysoké povědomí na trhu, kolem 72%, ale na druhou stranu má velmi vysoké procento lidí, kteří značku odmítají a nikdy by si ji nekoupili. Těch zákazníků je zhruba 18%. Značka Dow Egberts je vnímána jako nemoc kvalitní. Má docela zastaralý obal a v podstatě tím, že nijakým způsobem nekomunikuje, tak se nedostává do hlav těch spotřebitelů. Lidi neví, co si o ní mají myslet. Podívali jsme se na ten produkt ještě trošku blíž a dali jsme dohromady analýzu SWOT. Když se podíváme na silné stránky té značky, tak určitě je to stabilní podíl na trhu. Je tam nějakých 260 let historie značky Dow Egberts, což je věc, se kterou se dá velmi pěkně pracovat a má velmi silné zázemí v nižším cenovém segmentu. Co se týká příležitostí značky, myslím si, že tou novou komunikační strategií a v podstatě nějakými dalšími kroky v rámci produktové báze je určitá příležitost pro značku Dow Egberts na českém trhu. Hrozby jsou určitě v tuto chvíli to, že značka nemá jasnou image a nemá výrobky v prémiové řadě a nemá jasnou komunikaci. Dalšími hrozby je kvalita kávy a samozřejmě sklizeň kávy, protože káva je komodita, která je druhá největší obchodovatelná komodita na trhu po ropě. A sklizeň je velmi důležitá pro to, jakou bude mít káva cenu. Tak, když se podíváme na positioning kávy Dow Egberts, je to mletá a zrnková pražená káva, má mimořádnou chuť a vůni. Co se týká nějakých benefitů produktu, tak nabízí široký výběr káv, má v podstatě 260 let tradice na trhu a má unikátní aroma a chuť. Co se týká RTB, nějakých reasons to buy, proč by si měli zákazníci kávu koupit, v podstatě opět 260 let tradice na trhu, zkušenosti holandských obchodníků, je to holandská značka, která může komunikovat to, že značku přivezli holandští odborníci v podstatě do Evropy. Značka přináší inovace v různých kávových segmentech a je to určitě kvalita, kterou prověřili světoví baristé a v západní Evropě ta značka má vysokou hodnotu. Jaké jsou naše cíle kampaně? Určitě ty cíle jsou, aby vzrostl náš podíl na trhu. Určili jsme si 12,3% v rámci společnosti Nielsen, ty data budeme měřit k červenci 2015. Chceme snížit odmítače produktu z těch 18% na 15%, opět to bude v rámci dat, tentokrát studie Nielsen. Chceme ustavit novou brand equity značky Dow Egberts, to, aby ta značka měla jasnou komunikační hodnotu a strategii a samozřejmě udržet její povědomí na hranici 70%, 75%. Tak, samozřejmě důležité je určit si cílovou skupinu. Ta cílová skupina, jak jsme ji určili, je popsaná v našem dokumentu.
Zkrátím to, určili jsme si cílovou skupinu ženy, muži, 50/50, věk zhruba 30 až 50 let, střední a vyšší vzdělání. Jsou to lidé, kteří žijí ve větších městech a zajímají se o to, v podstatě jakou kávu pijí a to, co jim ta káva může přinést. Co se týká strategie pro komunikaci, víme, že se musíme dostat zpátky do hlav spotřebitelů, proto jsme si určili jasné způsoby, jak budeme komunikovat. Bude to reklama v televizi, bude to print, budou to PR články a pak samozřejmě to bude podpora prodeje v rámci jednotlivých prodejních kanálů. Co se týká priorit pro sdělení, ty máme základní 4. Je to samozřejmě, ke kávě patří neoddělitelná chuť a aroma. Druhým atributem je ta nejlepší holandská káva již od roku 1753. Tohle sdělení pojí dohromady historii té značky a to, že té značce je možno důvěřovat a Holanďany jako kvalitní, tak jak Holanděni přiváželi třeba kakao nebo mají výborné sýry, tak k Holandsku se prostě pojí to, že ten výrobek je kvalitní. Chceme nějakým způsobem překvapit naše spotřebitele a samozřejmě chceme, aby se ztotožnili s tím produktem a ten produkt si nadále kupovali do svých domácností. Zpátky se vracím k těm komunikačním kanálům. Tak, jak jsem říkala, vybrali jsme si reklamu v televizi, kdy chceme mít rozložené váhy v rámci jednotlivých týdnů a zhruba mít 1000 GRPs v rámci té základní komunikační kampaně, tak aby jsme se dostali zpátky do hlav spotřebitelů. Určitě neopomíjíme printové reklamy, PR články, půjdeme do onlineu a podpora prodeje, chceme mít ochutnávky v místech prodeje a spotřebitelské soutěže. Ten časový harmonogram je tady velmi detailně popsaný, takže já ho úplně popisovat nebudu. V tuhle chvíli jsme v podstatě v procesu, kdy jsme dokončili nějakou strategii. Ta kampaň by měla odstartovat 1.1.2015, trvat by měla zhruba půl roku a to vyhodnocení přijde poté zhruba na konci prázdnin roku 2015. Co se týká vyhodnocení, tak samozřejmě vyhodnocovat budeme ty určené data, které jsme si dali v cílech kampaně, to znamená nějaký podíl na trhu, nějaké povědomí o značce a zároveň to, že značku lidé odmítají. Takže to je věc, kterou budeme vyhodnocovat na konci kampaně. Co se týká rozpočtu, rozpočet se nám vyšplhal až na 13 milionů českých korun. Rozpočet počítá i s natočením nového reklamního spotu, takže to je jedna z větších částek. Nicméně věříme, že právě v rámci tohoto rozpočtu se můžeme dostat zpátky na čísla, která požadujeme a která nám přinesou vyšší prodej. Tak a teď už jenom zpátky k týmu, aby za tím videem nebyla jenom ten můj obličej. Takže na tom celém projektu jsem se nepodílela jenom já, byla to zároveň i Míša Hronková, David Mimra, Martin Novák a Kotka Svobodová. Tímto děkujeme za pozornost, nejsem tu sama, za kamerou jsou všichni ostatní, jen se nechtěli ukázat. Děkujeme.